navázat. Už se na body, jako on tady hraje, ale nedostává toho prostoru. Jak jsem ušel do Bolusa? Paty si myslím, že pro něj bude svědění tam ten půl rok, který přijde. Teď on takový jako adaptační trošku. Teď musí prokázat, že ty sestavy patří, kdyby to asi nemělo smysl. Jak vůbec takhle hráč zapadl do toho kádru, protože český nový určitě, ale vždycky myslím taky ne, že? Takže... Málo, nebo jako tak nějak rozumí. On trošku rozumí, protože jo. Byl dlouho v Srbsku, takže tam mu pomáhal jazykově tady s Meším. On relativně byl tím, že hrál